Červený. Natáčíš. Jo, už to bliká. Já jsem měla jít asi z druhé strany. Proč? No, protože tam je blbě ty světla jsou. Tady? No, to je lehčí vidět. No. To máme už na Vánoce? No, nevím, ještě budou jít 2. Už jsem to okolo podříz. Co? Už jsem to podříz tadyhle, blbě. Vánoce. Už nejsou. Musí být taky na ústra. Je to trošku z dálky, to je vidět celý. No, to je vidět, ale když takhle, když to mám z dálky, tak nevidíš ani, co to je tak hnusný, že... Dobrý, už to můžu. No. Tak už ti to stačí.